Vítkovský. Zellinger udržel pásmo na modré. A Jiří Cetkovský zkusil to sám. A na podruhé překonává Jaroslava Pavelku. Tak necelých 7 minut odehráno z první třetiny dnešního utkání. Jiří Cetkovský posouvá Kladno do vedení a otevírá skóre. Rubeš. Stále Rubeš. No a teď tedy velká pochvala pro Tomáše Rubeše. Udělal to výborně a vyrovnává na 1-1. Gol v oslabení. 4 vteřiny před koncem trestu Jakuba Šulce. A Nedvídek s Miškárem předložili Valáškovi úplně do téměř odkryté brány. Litoměřice vedou 2-1. Drží Kotouč, posílá ho za bránu. Tam je Václav Pletka. A pozor! Jan Veselý backendovým blafákem překonává Miroslava Hanuljaka. Po třetí v dnešním utkání Litoměřice vedou 3-1. A rána Pavlase. A ještě další rána. Radka Pilaře, který právě se rozjíždí. Uvidíme, co vymyslí kladenský útočník. A teď na podruhé už na Jaroslava Pavelku vyzrál. Jakub Strnad snižuje na 2-4.